Nápad vrátit staré věci znovu do života vznikl poté, kdy nám starší paní, která se stěhovala do penzionu, nabídla své knihy. Co s knihami? Rozdávat je dál? Prodávat je? Co udělat s penězi? Odpověď našel žákovský parlament Čápata v nadaci VIA. Zapojil se do programu Dobrodruzi. My jsme vlastně se rozhodli, že budeme prodávat knihy s tím, že výtěžek z těch prodaných knih budeme dávat Radečkovi, což je vlastně chlapeček, který trpí nemocí motýlých křídel, takže má každý den těžší než my ostatní a chtěli jsme mu tím nějakým způsobem pomoct. Pustili jsme se do práce. Namalovali jsme obrázky na záložku do knihy, vyrobili a vyvěsili plakáty. Poslali článek do chebského deníku a požádali bývalého žáka školy, aby zpracoval video. Sbírka knih rostla. V tom se však školy uzavřely. Knihy si tady museli nafotit, udělat seznam a prodávat je přes web. Čápata zorganizovala tradiční akci Poslání přání Ježíškovi, kde knihy prodávala. Celkem jsme poslali Ráďovi s pomocí nadace VIA přes 107 000 korun. A jak dál? Samozřejmě budeme v prodeji dál pokračovat.